Strassenfest ve stylu Her bez hranic proběhl v Kobeřicích. Je to rozsluchačský Strassenfest, Hry bez hranic, je to pro dospělé účastníky, přihlášené družstva, kteří můžou přijít s pokřikem, s vlajkou, s čímkoliv a zvládají tady tyto netradiční soutěže. Celý půl tucet týmu byl přihlášen k tomuto zábavnému odpolední. Než začali soutěžit dospělí, byla podobná soutěž připravená také pro děti. Soutěžili i dětská družstva, děti měly připravené jednotlivé soutěže, opět zajímavou formou atletické soutěže, dostali sladkou odměnu na závěr. Za velké podpory diváků se týmy vrhaly se vší vervou do jednotlivých disciplín. Děti se raději věnovaly připraveným radovánkám. Tak, týmu je letos celkem 6 a všechny týmy jsou z Kobeřic. Tak, jakmile máme snědeno, utíkáme zpět a snažíme se všichni musí najednou, takže vyhavíme Jsou to ulice, ano, jednotlivé ulice, kamarádi, známí přátelé, kteří se takhle poskládají a rozhodli se s námi strávit toto odpoledne. I hasiči, kteří s náma velmi dobře spolupracují, takže i ti sestavili svůj tým a účastnice těchto her. Pro hladové a žíznivé diváky i soutěžící si rozsocháči připravili nepřeberné množství dobrot. Je tady spoustu jídla, pití, všechno má na svědomí tým rozsocháč, který se stará jak o občerstvení, tak pro o přípravu her a veškerých atrakcí, které tady jsou. Děti tady mají k dispozici skluzavku, mají tady koníčky, malování na obličeji a čekají spoustu dalších překvapení. Díky velmi příznivému počasí se soutěžní den jako každoročně vydařil. Samozřejmě děkuji všem sponzorům, děkuji týmu rozsocháč, děkuji obecnímu úřadu a hromadě dalších lidí, kteří se účastnili tady těchto her. Z Kobeřic, Lenka Racko. Důležité.